Takže na já vás vítám na velké pirátské party, kterou jsme nazvali Letit Call což samozřejmě v překladu znamená nech to kolovat. Samozřejmě pokud váš autobus cestou sem zastavila policejní šikana a zabavili vám drogy, tak můžete tady samozřejmě koupit něco od jiného zdroje, což jsem já a věř mi, že já mám fakticky dobrý matroš. Takže pojďme se bavit, děcka. Mám dobrý zboží. Tak ho, ho, jedem na to, jedem na to. Ivane, tohle tiskovka, party byla včera. Cože? Fakt, jo. Jo, tak tohle je tiskovka. No a cože jsou tady všichni takhle z růžových kostiček? No a na co se jich teda mám ptát? Pane předsedo Bartoši, jak Piráti řeší kauzu Kolařík? Jo, No tak kauzu Kolařík samozřejmě řešíme a my jsme si samozřejmě um, udělali takové body, zaujali různá stanoviska a to systematicky v bodech. Uh, Za prvé, čisté jehly jsou důležité. Uh, teda chci říct, že v těchto bodech Lukáš Kolařík, bývalý pirát a náměstek ministra vnitra, porušil hned několik pirátských zásad. Za prvé, lepší THC než alkohol. Za druhé, lepší HHC než alkohol. Za třetí, s trojkou musí souhlasit všichni čtyři, čili vy, vaše manželka, vaše milenka a manžel vaší milenky. A za čtvrté, nikdy nemlátíme milenkou, raději ji dáme pokouřit. Jointa, jo? Lukáš bohužel vzal naše heslo popereme se za vás prostě do slova. E, na druhou stranu jsme strana, která má pochopení. Zkrátka Lukáš jako pirát, který měl jen milenku a tajně toužil po trojce, byl tak potěšený, že si ho někdo všiml a pozval ho na hasiče rokou, že prostě nemohl odolat všem lákadlům, která taková akce nabízí. Jo, kdyby, kdyby, prošel školením jako kolega Michálek, tak by se naučil být agresivní a šikanovat kolegy eh, tak, aby to prošlo úplně v pohodě. Jo, tak by pak prostě skončil maximálně ve výřívce s dvěma hasičema a já bych nemusel řešit tenhle ten průser. Takže tyto body jsou důležité. A Jde zejména o čisté jehly. Pane Martoši, měla by odstoupit brněnská primátorka Vaňková za kauzu Lainy s Koksem? Což taky dobrý. E, tak já si myslím, že opravdu je to tak. Já si myslím, že měla, protože toto bylo skutečně přes čáru. Opravdu nerozumím jednání a chování paní Vaňkové. Co pak je takový problém? Zavolat mi na mobil nebo napsat do direktu na Instagram a pozvat mě prostě na gram. Vážně opravdu nerozumím, proč tedy mě a mým kolegům nedala paní Vaňková, jakožto koaliční partnerka Echo, o takové zajímavé akci. To je trestuhodné. Na druhou stranu jsme strana, která má pochopení. Takže měla by odstoupit. Vystoupit z ODS a přestoupit k pirátům, když tak hezky hájí náš program. A my jsme program i více. A paní Vaňková je opravdu příkladnou ženou pro všechny hospodyně a ženy v domácnosti, aby luxovali prášek, vařili a smažili, jak to mají mazlíčci rádi. No tak, co se týče kauzy Fremr, tak opět naše strana zaujímá zásadní stanovisko. Pan Fremr ve spolupráci s STB odsoudil dva nevinné lidi, ale bohužel si nic nepamatuje, což je problém skoro všech fosilních politiků. Ovšem pozor, já jsem od našich mladých vědců získal sérum pravdy. A po něm si vzpomenou již na všechno. Nejprve jsem chtěl toto sérum pravdy vyzkoušet na prezidentu Pavlovi. Přijel jsem k němu na chatu a on se tak vyděsil, že přede mnou ujel na motocyklu a dokonce si zapomněl vzít helmu. Ale Poté mi psal, že mi děkuje, protože se ho teď všichni novináři místo na Fremra eh, ptají na helmu. Takže jsem opět někomu pomohl a ve finále sám jsem z toho nic neměl. Jako po volbách ve spojení se starosty. A teď se trochu lehce bojím, až přijdou povodně. Protože piráti jsou samozřejmě vybaveni eh, motorovými čluny. Já jako předseda mám pochopitelně plachetnici. No a jsme připraveni vyrazit dovod a zachraňovat občany. A já se zkrátka obávám toho, aby mi prezident Pavel neukradl tento marketingový nápad a nezachraňoval naše občany z vrtulníků bez helmy a košile. My jsme opravdu jako strana úplně vyřízený, no. Ale máme to v bodech. Důležité jsou hlavně ty čisté jehly. Tak jdeme na párty, děcka! Pojďme to roztočit! Kolik, kolik, kolik! Kašlu na to jeden!